Čau, já jsem se neček 11 z Gamekeeper.cz a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Cities Skylines. V minulém díle jste viděli. A v dnešním díle pravděpodobně budeme dál pokračovat ve stavbě naší tramvajové linky. Tady jak jsme nastavili ty nové baráky, tak už je s tím trošku problém, takže tady bych asi udělal nějakou hasičskou stanici. Uvažuji si tam neudělat i tu velkou, protože ono přece ty industriální budovy. Pozor, tady je další škola nebo co to je, nevím, prostě sem dáme zastávku, je to velká budova, tak to tam určitě bude potřeba. Tak nějakou malou policejní staničku tady hodíme aspoň, no. No, dobrý. To už je lepší. Jsme tady opět po dlouhé době u našeho města a minule jsme tadyhle hráli ve streamu a pokud se nepletu, tak jsme se tady pokoušeli udělat tadyhle ten vodní tunel, který by tam trochu napojil víc vody, aby mohla být účinná naše vodní elektrárna, naše přehrada. Teď ten, který se to týkalo, jestli to byla tahleta. Ne, ta normálně funguje, teda ne moc úplně účinně, ale to byla tahle? Jo, to byla tahle určitě, no. Ta totiž bohužel vůbec nefunguje a kdybychom sem dostali vodu, tak by to mohlo být v pohodě. Jenomže jsme nějak jako dospěli částečně k tomu, že to moc úplně nepůjde. Tadyhle ten kousek, co jsme stavili, tak je naprosto k ničemu. A tím pádem jako... No je to prostě na nic. Takže tadyhle to nepůjde použít, nevím jestli se tadyhle o to budeme teď starat v tomhle díle, asi bych se na to vykašlal. Ale každopádně koukám, tadyhle je potřeba vyvážet tadyhle ten hřbitov. Takže to se o to musíme postarat rozhodně a potom budeme řešit takový ty celkový problémy, co tady jsou tak nějak. Máme tady zimu, pohoda, to nějak jako nám nevadí, to je v pohodě všechno, ale zboříme tadyhle ten zbytek baráku nebo ty nějaký trosky, toho musíme odstranit a každopádně tadyhle ještě dáme taky vyvážet. Tyjo, to budou dva najednou, ale no tak snad se to zvládne, no. Budem doufat. Mě jde o to, aby se nevyvážili všechny najednou potom a aby to neskolabovalo ten náš systém tam. To by nebylo totiž vůbec dobrý. Tak jo. Dobře, takže máme koukám docela dost plus lidí, což je super, plus tolik lidí, to je hodně super. A potom tady máme plus docela dost peněz, takže to je pohoda. Já mám pocit, že tady přidali teď něco, zkusíme se na to mrknout. Ale teď si nejsem úplně jistý, jestli to tady bude. Jo, to je ono, fotbal stadium, to je ono. A my bychom to tam teoreticky mohli dát, hele, stojí to 200 tisíc, 4 tisíce, to se mi zase úplně platit nechce, ale na druhou stranu, ono by nám to mohlo docela pomoct v nějaký spokojenosti. Ale zatím se na to vykašlem a dáme to když tak později někdy, teď to tam zatím dávat nebudu. Tohle to je ve free DLCčku, pokud se nepletu, takže si to můžete všichni stáhnout. Tak, tady máme zase problém se záplavama. No ty kráso, no tak to není vůbec dobrý. Jak se to zase stalo? Vždyť to bylo v pohodě. Jejejej. To není dobrý. Když už jsme tady u těch záplav, tak vyjde DLCčko. Něco, já teď nevím, jak se to přesně jmenuje, ale prostě v překladu to znamená něco ve stylu jakože katastrofy, přírodní katastrofy. Takže na to jsem dost zvědavej, nevím kolik to bude stát, ale ani nevím kde to přesně má být, ale ještě to nevyšlo. A to přesně právě bude spočívat v tom, předpokládám, že tam budou třeba i záplavy. Že třeba bude hodně pršet a potom se nám tadyhle zvedne hladina. Jestli to takhle fakt bude, tak to budeme muset docela si poradit s různýma problémama. Každopádně tadyhle teď úplně nevím teda jak to řešit, protože... Nebo takhle, teoreticky bych věděl upustit tuhle přehradu, jenomže jako... Řekněte jim to, ať to udělají, no, protože to oni neudělají, bohužel, to nejde bohužel udělat, no. Možná na to existuje nějaký mod, nebo tadyhle tu přehradu víc upustit, pak by to bylo v pohodě. Jenomže ne, oni si nedají říct prostě neupustit, to nechají tady zaplavit baráky, tyjo, tady už bylo tolik záplav. My jsme se v minulém díle vlastně starali o tramvaje, jo, na to jsem ale zapomněl. Každopádně, tohle není dobrý. Tohle není vůbec dobrý. Jako můžeme tady postavit, ale ono to podle mě, jako většinou to zatím přešlo. Opadla ta voda nějak sama a nemuseli jsme to řešit, ale kdyby to bylo jako fakt vážný, nebo je to možná kvůli tomu břehu, co jsme tady udělali předtím. Jajajaj. Nebo ne? Počkej, já se podívám. To bylo myslím tady, že jo? Ne, tady. Máme tady ten okraj, já tam nevidím přes tu vodu. Teď se nejsem jistý, jestli jsme tam stavili ten okraj, plus teda je docela to má tady. Každopádně. Budeme to muset nějak promyslet, tadyhle to jako, tyjo, ono to je zase horší ještě, jej. Takže bychom postavili, ale to tady nevíde. Tohle ne, tadyhle, jako mohli bychom tadyhle proti záplavám, jenomže to tady zboří úplně ty baráky, to si nemůžeme přece udělat. Jako ono by to sice pomohlo, jo, jenomže kdybychom tady zbořili kompletně ty baráky, já to nechci.
Počkej, my to můžeme postavit i tady, takhle. To nebude dobrý, ne? To je blbost, úplně. Takhle ve vodě to postavit prostě. To je kravina. Tady ale mají docela fakt jako špatný. Docela dost špatný to mají. Jak by tady prostě se dal postavit jenom takový nějaký plot, ono to není moc, jako o moc, že by se... Počkej, tadyhle to fakt takhle teče, no, to je blbý. To je blbý. Kanál, počkej, kanál, ten byste taky dal použít, ale ten tady asi nebude. On to je zase všechno moc, to moc tlustý. To je problém. Tak ještě leda mě napadá zvýšit terén ručně. To by se dalo udělat. Trošku to zvýšíme, nebo se o to aspoň pokusíme. A toto by taky mohlo pomoct, no. A nebo to bude ještě horší, to je ta druhá varianta. No tak, hele, dobrý, už se to tam trošku zlepšilo. Já jsem si říkal, co to tam je, to je lometro, nebo co to bylo. No, trošku to zvýšíme a ono to snad pomůže. No tak. Žádný záplavy nechceme. Ty, ale ono tady ty vody mají docela dost, jako. Počkej, to už mají docela fakt dost. A šíří se to. Tady to mají úplně, no tak to už je moc, ale jako fakt tohle. S tím fakt bude muset něco udělat, no, tohle to takhle to nejde fakt. Co když se tady nebude stačit třeba něco ve stylu, že bychom tady udělali prostřed, hele, uděláme pokus takový, jestli to nepomůže náhodou, tadyhle ne, uděláme pokus, že bychom tadyhle postavili takhle kanál, jenom ten úzký a postavili bychom ho, přijdem o nějaký barák, jo, ale to se zvládne, věřím tomu, že, proč je to tak široký strašně, pak je to docela na nic, no. A tady to nejde, protože to je moc tom. Je. Všechno zabraný, tady to by se museli zase zbořit tu silnici. Počkej, už to zmizelo skoro, ten problém. Ale já bych to nechal, ono to se to zvládne určitě, že jo. Já si myslím, že jo, tadyhle ta voda nějak opadne, ono to bude dobrý, hele. Zkusíme tomu nechat volný průběh a uvidíme, já bych to tak asi vyřešil. Nechat to být není úplně řešení, ale tak prostě uděláme to tak. Každopádně, tady koukám docela poptávka, bych teda docela rád měl tady světlo zase. A za další je tady poptávka hodně po nějakých industriálních zónách, nebo kancelářích, nebo tak. Takže tady něco postavíme určitě. Uvažuji, kde by to bylo nejlepší, protože jak už dlouho nebyl nějaký díl nebo tak, tak si úplně nepamatuju už to rozmístění našeho města. Každopádně pokusíme se to tady nějak vymyslet. Že bychom třeba udělali... Tady dlouho bychom přistavili ještě? To by se možná dalo, hele, tady by se to možná dalo ještě trošku přistavit k tomu. Když si nejsem úplně jistý, jestli to je dobrý nápad. Zrovna tady to stavět ještě k tomu, že tady už je toho docela dost. Co máme tadyhle dál? Tadyhle to jsou... Co to je za zónu? Jo, to je normální ta obytná. Tak to ne, to ne, to ne. A kanceláře máme kde? Jděte do háje. Kanceláře máme... Tadyhle máme kanceláře. Tady máme kanceláře, tady máme všude kanceláře. Kanceláře jsou všude. Tak jo, no. Takže by se tady přidělali prostě kanceláře. A nebo zkusíme, ještě druhá varianta je, že by se tady přidělali třeba parky, aby mohli potom vzít víc lidí. Jiné volní by zase potřebovali třeba víc vzdělaný lidi, na to kašlem radši. Teď se nejsem jistý, jak to je, takže uděláme to následovně. Tadyhle to trošku rozšíříme, uděláme tady ještě cestu. Aha, tady je skládka, to jsem si vůbec nějak nevšiml, počkej, to už máme to. Aha, tak to už nemusíte vyvážet, jako to už jako je zbytečný trošku. Tak jinak, uděláme tu cestu tady takhle. To bude v pohodě, hele, konečně světlo, super. Uděláme tady takhle cestu, jo, tady se to zvládne, tak jo, uděláme cestu tady. Tak. No, možná to bude trošku zvláštní, ale to se určitě zvládne, věřme tomu. Tak a tady hledáme kanceláře. Takhle, bohužel tenhle nástroj, to bude lepší. No tak tadyhle, jako, a to tam uděláme, jo, tu zónu, ale ono nám tam se toho asi moc nebude moc postavit. Tak, ale tak něco se tam dá třeba, no. Hezky vedle hřbitova, to je ideální volba totiž. Chtěli byste mít kancelář vedle hřbitova? Ne, já si myslím, že jo, kdo by nechtěl. Tak a ještě teda bych mohl udělat pár věcí, než to tam zapostavit ty baráky a budou chtít otevřít. Protože by to chtělo udělat tady nějakou další ulici. To bude zase zaplavený potom, už to úplně vidím. Jak to tady vypadá teďkon? Teď to je úplně v pohodě. Jo, počkej, to bylo tady vlastně, nebo ne? Jo, to bylo tady. Hele, nevím, jak je možný, že teďkon zase ta hladina je o dost níž. Nevím. Jako dalo by se to nějak možná vymyslet, kdybychom tady upravili hodně terén, nebo zbořili ty baráky, celý to předělali, a to se mi zase nechce bořit ty baráky. Už mají tradici ty baráky, to už tam stojí jak dlouho. To nemůžeme jen tak zbořit přece. Tak co, že bych to udělal takhle? Nevím úplně, jak moc to tady budou moc bejt ty kanceláře, hele, ale zkusíme to a uděláme to tímhletím nástrojem. Budou takový hezký místa na kanceláře. Možná.
možná hezký místa. Ačkat a vypnu si zarovnání. Tak a uděláme to úplně takhle krásně k tomu. No, tak to je pěkně na nic upřímně. Dobrý, zvládnem, zvládnem. Takhle, takhle. Tady se to bude dát stavět, doufám. Věřím tomu. Tak to teda úplně... Takhle jsem to teda úplně neplánoval, ale tak když tak trošku ještě upravíme ten terén a bude to. Tak. Uvažuji si to tady spojit nebo radši ne, ale tady když to spojím, tak by to teoreticky ničemu vadit nemělo. Tak tady uděláme takový hezký zaoblený spojení. Ještě si dám tadyhle zarovnání zpátky. Tak. Jo, super. No, tady to bude, aspoň to bude takový zajímavější, že to zase nebude takový rovný. Tak to bude zase trošku jiný. No, super. A tady uděláme ještě taky spojení a bude to v pohodě, doufám. Tak. Jo, já myslím, že dobrý. Že to takhle půjde, zase to bude vypadat trošku jinak. A tady zkusíme ještě něco udělat s tím terénem. To by možná taky mohlo jít, že bychom tadyhle vzali tenhle nástroj a trošku to tady vyrovnali, ten terén. No dobře, tak to uděláme trošku jako citlivější. To by se dalo tohle počkat. Tak ještě citlivější teda, dobře. Prostě fakt to srovnat ten terén, aby to bylo takový jako ne tak prudký. To půjde, určitě jo. Já si nám vezmu možná ještě i trochu větší ten nástroj. Tak co, půjde to? No úplně jako, ale jo. Jako jde to. Není to tak moc to, jak jsem čekal, počkaj. Jo, teď se to hezky srovná takhle. Ještě trochu. To docela jde. No, tak jo. Trošku to tomu pomůže. Jak je to tady teď s místama? No, možná je to úplně to samý. Nevadí. Dobrý, tak jo, dáme to tady. Na celém tomhletom místě. Postavíme tady ty zóny. Tak. A tady teda taky můžeme postavit, když už. Tak, takhle. Všude to tady zaházíme. Tak, se mohl vzít tenhle nástroj, to bude asi lepší. Tak, dobré. Tady to máme, super. A teď ještě uvažuju, jak je to tady s pokrytím, hele. Tady nevím, jestli má cenu to stavět, tadyhle nějakou tu nemocnici nebo tak. Ale uvidíme, jak budou potřeba, co budou potřebovat. Protože zase, aby nám zůstaly příjmy, aby jsme tam nepostavili zase až moc drahý služby. Přece tam jsou to jenom kanceláře a ne obytní domy. Každopádně, teďkon, co tady ještě dáme, jo, vodu samozřejmě, vodu, to je základ, to se musí. I s vytápěním, to je jasný, takže to dáme nějak takhle nešikovně, ano. No, takhle, to dáme takhle do kolečka, a když už teda, tak to propojíme i tady. Ať to je takový hezky propojený. No, tak jo, tak to propojíme i takhle, dobrý, tak, super. OK, a teda tak jo, taky zbytečný propojení možná, já vím, ale ono možná by to nemuselo, a tady to vlastně nepůjde takhle, nebo půjde? Počkej, tam to předtím nešlo. No, já tady udělám prostě takový napojení. Tak, super. Ono to totiž potom podle mě bude líp moc proudit ta voda a bude to ve výsledku vodost lepší, ale to uvidíme, no. Uvidíme. Tak jo, hele. Koukám, za prvý teda tady máme ještě, potřebujeme zase vyvést skládku, ale tam ta už se přestala vyvážet, takže se to akorát prohodí. Tak jo. A můžete stavit, myslím si, že tady máte všechno, elektřinu tu máte, všechno tu máte, takže by s tím nemusel být problém. Ale jo, docela dobrý místo na kanceláři, já bych tady mohl hodit ještě park, dokud tady je místo, to není špatný nápad. Uvažu který, nějaký prostě obyčejný park, co to je za park? Botanical Garden, to tady vůbec nebylo, ne? Ne, to tady určitě nebylo. 15 tisíc, kolik se za to platí? To je důležitější. Jo, dobrý, v pohodě, tak to tady dáme. Oh, to by mohlo být docela dobrý. Tyvo, to má docela dosah. To má docela hodně dobrý dosah. No, takže možná zbytečně, že jsme to dali sem, mohli jsme to dát radši tady, no to už je jedno. Pak třeba budou nějaký baráky i tady, no to asi ne, vzhledem k tomu, jak to tady vypadá, v jakém stavu to tam je. Ale nevadí. Už se nám tady staví docela dobrý kanceláře, takže myslím si, že by to mohla být celkem úspěšná oblast. Ale to se ostatně o tom přesvědčíme později. Tak, tadyhle Dirty Town. Dirty Town to už není úplně vhodný název, ale tak... Dobře, no. Takhle. Tohle je Dirty Town teda. Tak, ne, o!
To jsem nechtěl úplně. Dobrý, jsem se tam trošku překlik. Dobrý, super. Tak. Jak se nám to staví hezky. Má tady i dokonce botanickou zahradu. To se vždycky hodí, že jo? A kolem jsou jenom kanceláře, takže... Pohoda. No nic, dobrý, hele. Tak budeme se starat o další problém. Tady ten problém úplně vyhasl už, ale... Každopádně, zaprvé teda tady máme nějaký opuštěný barák. Musíme zjistit proč. Aha, nízká hodnota pozemku, no, tak to bychom museli tady přidat nějaký parky. Tak se podíváme na to, jak je to tady s parkama celkově zase. No jo, tady to není úplně ideální, tak zkusíme tady postavit, co tohle? 3500, no, to postavíme, to má tak velký dosah, no, tak jo, no. A je to tak malý, to je super. Tak to je super, tady si stěžovali, tak tam postavíme místo toho park, ne? Jo, ne, to bych chtěl víc do středu tady. Tady někde? Něco zboříme? No, dobrý, a tadyhle samozřejmě tu elektřinu nemůžeme tak přerušit, to uděláme nějak oklikou kolem, doufám. Jo, aha. Aha. Ono už by to nebylo potřeba vůbec dělat, jo, jenomže já jsem takový, jakože si říkám, tak pro jistotu. A nebudu tady bořit ty baráky, dobrý, tak kašlem na to, to je v pohodě takhle. A je úplně v pohodě. Ono to jde přes ten park, že jo, to převede, že jo, no, to je v pohodě. To je nějak nenápadně zavedený podzem tam prostě. Určitě jo. Tak, super. Ne, nám klesají lidi, proč nám klesají lidi zase? Nám se tam přidávalo 600 lidí, což jsem vůbec nepobral, ale teďko najednou, a už se nám zase přidávají. Tak já nevím, vyberte si lidi, vyberte si. A co se týká parku, tak jsou ale lidi docela spokojení, ne? Jo, docela dobrý. Myslím si, že jako průměrně, no. Tak tady je teda velký problém nějaký, to se si vůbec nevšim. Máme problém s potrubím, tady máme problém, je docela solidní. Tak to se na to podíváme, jak to tady máme. Co dělám, už ani nevím, kde to bylo. Boiler station, ale tady to máme přece. Že by jako, no jo, budeme potřebovat další čističku odpadní vod asi, no. No tak jo, no, kde máme ty další vůbec? Kde jsme je stavili? My jsme to dávali někam dál, myslím, že nebo ne? Jo, tady je máme. No tak asi přidáme teda další, co mám dělat jinýho, nebo nemůžem zvednout trošku rozpočet? Už jsme se s tím nemuseli stavět. Hele, můžem, počkej. No, tak to zvednem a bude to v pohodě. Zkusíme to zvednout na 120. A uvidíme. Není potřeba to hned něco stavět, to s tím jsem se už snad poučil. Jo, větší tady město nebo další, co by se nám odemykalo, tady potom to už ani nemáme, takže OK. Tak každopádně, zatím se celkem daří. Podíváme se teda, jestli to je v pohodě už. Jo, ale to jsou tady lidi nemocní kvůli tomu, že jsme to nechali bejt dlouho. Ale to se snad jako pomizí časem. Jo, už to začíná být v pohodě i v zdraví, tadyhle lidi už začínají být zase zdraví. No tak ono, když tam vytejkají kanály nebo co, tak se nedělím, že jsou pak lidi nemocní, jako upřímně. To tady takový park prostě mezi těma továrnama, to vypadá úplně ty stroby teda, co tva žijou. Ale tak jako chtěli park, aby byli jako spokojení, tak mají park, no, jak v jakém stavu ten park pak je, to je další věc, no. Tak jo, tohle je v pohodě. A jo, 942 lidí, no tak to je hustý. To jsme dlouho neměli, to jsme tady opravdu hodně dlouho neměli, jestli vůbec někdy, to byl snad rekord. To nám jako přibývá fakt dost lidí teda. A ještě by to chtělo nějaký obchody přidat, koukám, jakože ty obchody nějak jako lidi potřebujou záhadně zase. Zase by chtěli něco kupovat lidi. No tak dobře no, když teda chcete, tak bychom to přidali zase do shopping center, no tak to asi ne, ale to asi jako tady asi obchody už nenarvem, jako nechci nic říkat, jo, ale já to na to moc nadějně teda nevidím upřímně. No tak dobře no, tak kam teda? Obchody máme tadyhle v shopping center. Ale to taková tmavě modrá, která není úplně moc vidět tady na tom. Downtown, dělnická třída. Takže se prostě, počkej, co kdyby se to do uptownu hodili? Jo, tady máme uptown vlastně a tady máme taky obchody. No tak dobrý, tak je to vyřešený. Je to v pohodě, tady hodíme obchody a bude. Tak to dáme tady a bude to. Tam bychom sice dávali asi nízkou tu. Jak se to znamená, prostě ty nízký budovy, ty nízký obchody, ale dáme tady teďkon vysoký. Já to zase nechci úplně přehnat, aby potom zase nechtěli továrny nebo něco, ale tak... Ještě jednu tu ulici tady uděláme takhle a chce to pak čeknout taky, jak jsme na tom s elektřinou, elektřina je v pohodě a voda, dobrý, to je v pohodě všechno, OK, tak super. To už jsme s tím počítali takže, tady, takže to je v pohodě. Co se týká parku, že by se tady postavili park nějaký, to by se docela hodilo.
Tenhle je docela dobrý, tyjo, to stojí 3500 a 64, no to je hodně dobrý park jako. Tak to postavíme tady. No. To je docela dobrý, tyjo. Docela čumím na to. Podle mě to přidali, oni totiž přidávali tuším nějaký ty věci, jestli to bylo nějaký to výročí nebo něco takového. Tak možná to tady právě přidali teď tyhle ty parky, prostě v updateu free. Protože to tady rozhodně předtím nebylo, což je jako super, že to tady přidali. A teď tady ty obchody docela upgradeujou. To je super, to je super. To se mi začíná líbit. A takhle jsou taky spokojení, lidi nám fakt jdou hodně nahoru, teď už ne tolik, ale tak jako v noci se přece nebude nikdo stěhovat, to je určitě kvůli tomu, že jo. Dáme 100 000 lidí, ne, ale náš, dáme si takový cíl tohohle města. Musí v tomhle městě prostě žít v jeden moment aspoň chvilinku 100 000 lidí zároveň. Bude takový prostě menší cíl, neříkám v tomhle díle ani náhodou, to by se nestihlo jako, ale myslím celkově prostě za tadyhle tu sérii bych rád, aby aspoň 100 000 lidí tady spokojeně žilo. Ne, řekněme, aby tady žilo, spokojeně už nemusí, ale aby tady žilo. Ale jako spokojenost celku, myslím si, že máme docela dobrou. Máme tady občas nějaký ty problémy, ale možná bych se trošku podíval zase na ty tramvaje, teda v té dopravě tady máme možná trošku bordel, ale podíváme se na to, jak se mají tady ty tramvaje, kolik lidí to používá a tak dále, jestli není třeba potřeba zvýšit rozpočet, nebo něco takového, jak jsme s těma tramvajema, tady jsme asi nechali tramvaje, máme, ne, tramvaje máme tady, to jsme nechali na 100%, prostě, OK, dobře. Tak jo, tak se na to mrknem. Co tady mají za problémy zase? Jo, že tady nemají zboží, aha, asi nemají zboží už. A nemají dost prodejců. Teda, jakože zákazníků, takhle. Pokud se nepletu, jo, myslím, že jsem to řekl dobře. Tak jo, zase schořila budova, nebo co? No, to se prostě občas stane, no. Občas se to stane něco takovýho, no, nedá se nic dělat, no. To je rizik toho žít, no, že můžete umřít, to je super. Ne. Ach jo. To jsou zase to hlášky, no nic. Tak jo. Hele, tadyhle bychom měli zase vyvést. No tak jo, no, to snad bude ještě se zvládat. My toho tady máme docela dost těch skládek, takže by to mělo být v pohodě. Voda, tady není voda, aha. To jsem nějak nevyměřil teda upřímně. Tak to pardon lidi, už budete mít vodu, nebojte. Už je to v pohodě. Tadyhle to dokonce asi opustili kvůli tomu právě. Předpokládám, že tam nemají vodu. Asi to bude kvůli tomu. Tak jo, ale už bude voda, už budete úplně šťastný, bude všechno v pohodě. Tady nemůžu najít zase lidi, nebo co? Nebo kde to bylo? Tady nemůžu najít lidi? A nedostatek vzdělaných, hele, podíváme se na vzdělání, to jsme dlouho nečekovali taky. No jo, bude, asi by to chtělo další základku, no, a další vysokou asi, no ty kráso, no. No tak to bude chtít další školy, no. No tak to zase bude investice, no nevadí, v pohodě, hele. Na školy musíme najít vždycky peníze. Tak jo, hele. Tak postavíme základku. To se prostě musí. A kde pak máme na to nejhůř lidi? Jakože ono jako budou dojíždět, když tak v nejhorším. Pak nějak tomu nebudeme muset zařídit zase MHDčko, ale každopádně tady školy jsou, počkej, to jsou všechno školy. My tady máme tolik škol, tyjo, tak to jsme dobrý docela. Máme v každý čtvrti tyjo, minimálně jednu školu. No tady, počkej, to jsou temple, to nemůžeme všechno školy, ne? Fakt jsme tady dali tolik škol. To ono to je evidentně potřeba, no tak ono. Tak ono, když je tady docela dost lidí, jakože je tady třeba v těchto barácích, jako to jako je další věc, no. Dobré, tak kam dáme tu školu, ono je to skoro jedno, ale myslím, že počkej, tady je občas nějaký červený barák, hele. Tak to sem hodíme. Třeba tady, tady to krásně se vejde. Úplně nádherně, takže tady dáme školu, už bude líp. A tak teda druhou školu dáme asi tady na kraj, nebo na té mami. To je prostě, v každé ulici je škola, aby se to vůbec zvládlo, ty, a rozpočet už ani zvyšovat nemůžeme. Dobrý, ale tak já dám školu ještě sem teda, no. Školy, všude jsou školy, tady je škola, tady... A, tady bychom mohli dát školu. Tady nemáme školu v okolí vůbec, aby nemuseli dojít tak daleko. Tak jo, tak tady dáme školu někam, jestli najdeme místo. No, když tak ho bude muset prostě udělat to místo. Ano, dalo by se to dát sem, ale nevím, jestli to je úplně dobrý nápad dávat školu zrovna sem. To je celkem blbost. Taky dáme kam? Tady je někdo nespokojený. Kýv vždycky podle spokojenosti to bereme. Tady se někdo stěžuje, tak mu zboříme barák a bude ještě spokojnější samozřejmě díky tomu. Ale ne, tak uděláme tady speciální uličku, ať tady neboříme žádný baráky. Nebo za přehradou to uděláme, ne? To je taky dobrý nápad. Ha, radši ne, hele. Jak to tady vychází? Tady bychom mohli udělat teoreticky cestu. Ne, to zboří elektrické vedení. To je stejně zbytečný dělat leto, tak je to v pohodě. Tak uděláme takhle cestu. A tadyhle hodíme
školu, jestli se vejde teda, musí. Ano, vejde se, super. Dobrý, tak dáme školu sem. A tady ještě místo na jednu nějakou budovu, když tak. Super, tak jo, myslím si, že školy už takhle stačí úplně v pohodě. Teď potřebujeme ještě dávat ale střední, ty jsou taky docela potřeba, koukám. Těch teda máme taky docela dost, jako, ale tak jako přidáme teda, no, tady bude tolik škol. Ale musíme mít vzdělaný to lidi přece, to je potřeba. Tadyhle jako už v těch škol máme v tomhle okolí nějak moc, tak nevím kam to úplně umístit. Tak ono všude máme moc škol. Leda tady bychom mohli dát tu střední, no tak to je jasný, jestli se sem vejde, tak ji dáme sem. O, super, tak jo, bezva. Tak to máme hned tady, to je docela dobrý, tady hned úvody takhle. No takový sráz trošku tam, ale tak aspoň nebudou to hrozit záplavy. Tak jo, super, tohle máme. No ještě, ale to není všechno, budeme potřebovat ještě další, počkej. Tak co, dá to sem. Jo, tady se docela stěžujou, nebo stěžujou, ne že by si úplně stěžovali, ale prostě nemají to tady úplně dostatečný, to vzdělání, takže bych to tady asi hodil někam poblíž. By se to mohlo hodit celkem i tady, klidně, to není problém. Už to bude v pohodě? Doufám. Haló, zmodrejte. Nebo to je možná, že jako... Dobrý, tak to necháme takhle a uděláme, ono tam jako asi bude chvilku trvat, než tam začnou chodit a tak dále, nebo já nevím. Tak tady dáme další střední ještě. Tady. To jde takhle jo. No to kou? To je v pohodě. Sice střední je hned tady další, ale to nevadí. To vůbec nevadí. To je úplně v pohodě. Tak, tohle máme a počkej, jak ještě, tyjo, to nestačí pořád jo. Ale počkej, už máme 89 000 lidí, to je dobrý, docela se nám to, nebudu to tak říkat, hele, ale je to docela na dobrý cestě, si myslím. Takže už se tady dali střední sem a to je takový fakt divný. A tady by to možná jedno střední ještě chtělo. A je tady jedna základka, tak jedna střední snad bude taky stačit, ne? Nebo já nevím. Tak dáme někam tady doprostřed tu střední. Hele, ne, to je park, druhá je. Tak. A nebudu bořit ty baráky, to je škoda. Ale tady si stěžuje někdo. Ne, tam je zase nějaká jiná budova, která by nešla zbořit. Tak co tady? Jo, to je, počkej, co, to je park? Aha, to je park zase. Tak nic. Tady, hele, tady je místo. No tak jo, tady dáme třeba školu. Tak teď už vám to musí stačit. No, to už je to hele, v tom žlutém, tak už to necháme. A co se týká výšky, tak to je úplně v pohodě. Tak super. Super. Jo, jako kapacitou stačíme už docela dobře. Hele, ale docela dobrý. Nevím, jestli to je celkově z toho. No vlastně tady máme ty procenta, hele. 9% lidí je nevzdělaných. 22% lidí má jako základní vzdělání, 21% lidí má střední vzdělání a 48% lidí má vysokoškolský vzdělání. To je docela dobrý, si myslím, jako. Takže prostě jako je to na dobrý cestě, no. A teď bude mít snad ještě víc lidí střední vzdělání a uvidíme. A tady těch 9% by se taky mohlo snížit, ale jako myslím si, že to není špatný. Tak jo. Počkej, cože, oni zase potřebují tolik kanceláří? To jsou blázněné. To se zbláznili. No tak dobře, no. Tak teda dobře. Tak jak teda myslíte, no? No tak jo, no, tak postavíme teda ještě nějaký kanceláře asi. Co mám s váma jinak dělat, jako? No tak jo, ale kde teda? Kde? My jsme stavili ty kanceláře předtím tady. Počkej. Kecám, to byly obchody, tadyhle. Tak to uděláme zase, tak kam to protáhnout, na kterou stranu, na druhou stranu, tady to protáhnout úplně. Tady zase není úplně místo, budeme muset něco bořit, ale tak jako asi nám nic jiného moc nezbývá. Počkej, jak to tady je? Tady by se to dalo protáhnout, jestli to teda nejsou nějaký ty budovy, které nejdou bořit, ale tohle vypadá, že se dá zbořit, že jo, doufám, co to je. A je, no tak to přemístíme, to sem. To je v pohodě, 8000, no tak jo. No. Tak jo, a tadyhle by se mohla vejít. No, to se asi bude muset zbořit, tenhle malý baráček, ale tak to se nedá nic dělat zase. Tak, že bychom postavili, počkej, co jsme tady stavili za silnici? My jsme stavili ty s těma bustaxi, že jo? Nevím vlastně už ani proč, ale tak jako proč ne, no. Uděláme to zase. Protože to je nový asi, jinak nevím. Bustaxi, ok, bustaxi prostě, vypadá to pěkně, jak jsou tam ty červený pruhy. Tu tady máme tolik místa, ty krásy, my tady můžeme ještě postavit jako docela dost toho. Ono to je jako docela hodně dobrý. Tady můžeme to prostě zastavit úplně krásně, takže to jsme na tom hodně v pohodě. 90 000 lidí, cože, kam ty lidi se stěhujou pořád, já to jako nevím, jako kde tam berou pořád volné místo. Ale nestěžuji si samozřejmě, to ne.
já bych asi pomalu Dirty Town přejmenoval na jiný název, protože už se to fakt nehodí, ale tak na druhou stranu, ono se to historicky zachovalo, víte co? Všechno nemusí být podle aktuálních jako s nějakých souvislostí. Vemte si, že by se vám najednou čtvrť, ve který žijete, prostě přejmenovala. To se jako úplně normálně nestává a tady jsem to teda mohl dát trošku nechat odstup, no, tak to už je jedno. Tak to nalepíme na to hned, ale tadyhle už nechám trošku ten odstup zase, takový ten, co jsme dělali vždycky. Tak jo, no tak tady, když to zaplníme kancelářem, tak si myslím, že už si fakt jako stěžovat nikdo nebude. Počkej, tadyhle kanceláře, ne, kecám, kanceláře jsou tady. Tak. Kanceláře. Tak. To máme. A elektřina, ta se zvládne, co se týká potrubí, tak to tady vychytáme. Uděláme tady takhle. Takhle, takhle. Je to v pohodě. Je to úplně v pohodě, no jasný. Tak, elektřina se zvládne, co se týká těchto těch věcí, jako se, počkej, to nepotřebuje ani doktory snad v těch kancelářích, to doufám, že ne. O, docela v pohodě, kdyby se zase stěžovali, tak to zase rozšíříme. Ne, nula, ne, ne, žádný minusy. Dobrý, plus, super, super, takhle to musí zůstat. V dalším díle bychom teoreticky mohli dosáhnout 100 000 lidí, teoreticky. To kdyby to zároveň vyšlo se 100 000 odběratelem a to by bylo dobrý. Ale už je, že pořád je to tak, že vás odebírá nás víc, než žije lidí v tomhle městě. To je docela krutý, jako. A vemte si, kolik, jak je to velký město, tady všechny ty baráky prostě. No, to je k zamyšlení. Bohužel jsem mi stopl foťák, vůbec jsem si to neuvědomil, ještě jsem se na to úplně nezvykl, ale každopádně nedá se hodně nic dělat. No jo, každopádně měli jste to jenom pár minut. Možná 3 minutky, 4 minutky bez toho, tak to se snad zvládne, dobře, ale aspoň nakonec jsem si to zase zapl, uvědomil jsem si to, ale bohužel pozdě, no nic. Loučím se s vámi, každopádně pokud se vám video líbilo, určitě odnete video lajkem, pokud jste informovaný o další naší tvorbě, nezapomeňte dát určitě odběr nebo subscribe, uvidíme se zase u dalších videí, dalších dílů a možná si to zahrajeme třeba zase někdy při streamu a tak dále, takže určitě sledujte, budou snad již velmi brzy, možná už tady to pondělí, nevím kdy ani vyjde tohle video, ale pravidelný stream zase. No. Ale už to nebudu okecávat tady nakonec, loučím se s vámi a uvidíme se u dalších zase videí. Čau, čau, čau.